Jakákoliv letecká doprava je zvláštní dobrodružství. Dokonce i ti, kteří mají za sebou tisíce hodin ve vzduchu, pociťují znovu vzrušení z toho, že vstoupí na palubu letadla. Kolik toho víme o osobním letectví? V tomto díle jsme pro vás připravili pár faktů, které jste možná nevěděli a které se mohou cestujícím v letecké dopravě hodit. Zdravím vás všechny na našem kanálu. Dnes mluvíme o tajemstvích v letadlech. Pojďme na to. Mnoho cestujících v letecké dopravě věnuje pozornost zajímavým symbolům v podobě černého trojúhelníku umístěného nad okny ve střední části letadla. Co je to za černé skvrny? Někteří nazývají sedadlo označené trojúhelníkem jako sídla Williama Shatnera. V jednom z dílů série Twilight Zone mohl hrdina herce Williama Shatnera vidět místa pod černým trojúhelníkem gremlinů sedících na křídle letadla. Vlastně je to v pořádku. Černé trojúhelníky označují místo, odkud je nejlepší výhled na křídlo stroje. To umožňuje posádce rychle najít pohodlnou polohu pro pozorování křídel a zejména vztlakových klapek. Kromě toho lze označené okénko použít pro vizuální kontrolu v případě poruchy podvozku, aby se zjistilo, zda je na povrchu led nebo zda z motoru nevychází kouř. Pokud jste někdy seděli v letadle u okna vedle křídel, možná jste si všimli malého žlutého háčku na křídle a říkali jste si, proč tam je. Ve skutečnosti je tento háček důležitý. Za určitých okolností může zachránit životy cestujících. Hladká a aerodynamická křídla letadla mohou být vážnou nevýhodou při evakuaci cestujících v případě nouzového přistání. Aerodynamická křídla vytvářejí kluzký povrch pro ty cestující, kteří budou evakuováni nouzovými dveřmi umístěnými nad křídly. Upevnění záchranných lan od křídla ke dveřím letadla slouží háky, za které se mohou cestující vstupující na křídla přidržovat a tím zabránit pádu z křídel. Přemýšleli jste někdy nad tím, proč je většina letadel bílá? Proč letecké společnosti neoznačí svá letadla barvou? Není to kvůli nedostatku fantazie ani touze ušetřit peníze, ale z praktických důvodů. Za prvé, bílá barva odráží světlo a letadlo se na slunci tolik neohřívá. Za druhé, pod vlivem ultrafialového záření na ešelonu barva rychle bledne a ztrácí se, ale nebílá. A za třetí, bílé letadlo je na obloze lépe viditelné pro ostatní ptáky. Statisticky je zde méně střetů ptáků s bílými letadly než s ostatními. Čtvrtá výhoda? Bílá plocha se snadněji udržuje, protože praskliny, promáčkliny, deformace kovu jsou na bílém pozadí jasně viditelné. A konečně pro letecké společnosti je snazší převádět letadla mezi sebou pro dočasné nebo trvalé použití. Stačí změnit nápis a logo. Kapitán vás může za letu zatknout. K tomu jsou na palubě vždy pouta. Když jsou dveře letadla zavřené, má kapitán letadla neomezenou pravomoc. Dokáže zatknout pasažéra, udělit pokutu a dokonce přijmout poslední přání umírajícího člověka. Samozřejmě nemá plné zákonné právo někoho zatknout, ale může vám omezit svobodu na palubě letadla a po přistání vás předat úřadům. Některé letecké společnosti podávají pilotům různá jídla, které si nemohou mezi sebou rozdělit. To se dělá pro případ, že by něco způsobilo otravu jídlem. V takovém případě zůstane v plném zdraví druhý pilot, který může letadlo normálně ovládat. Proč zhasínají světla v kabině dopravního letadla během vzletu a přistání? Přistání stejně jako vzlet jsou nejnebezpečnější fáze letu. V prvním případě jde o preventivní opatření pro případ nouze. Tlumené světlo umožňuje, aby se oči přizpůsobily tmě, takže cestující nebudou náhle oslepeni, kdyby se něco stalo a museli by se ve tmě nebo kouři přesunout ke dveřím. Viditelnější budou také světelné cesty, vedoucí k nouzovým východům. Navíc vám umožní lépe vidět, co se děje mimo letadlo. Za druhé je nutné stlumit světlo pro úsporu energie. Zdrojem jeho vytváření jsou v letadle generátory. Ty vždy fungují na plný výkon. Turbíny leteckých motorů, v nichž generátory fungují, přitom při přistání snižují otáčky, aby se snížila rychlost. Aby nic nadbytečného v době špičkového napětí generátoru nerušilo jeho provoz a nevytvářelo další nebezpečí zkratu, světlo v prostoru cestujících proto vypne. Bezpečnost cestujících je pro leteckou společnost na prvním místě, proto je v takovém případě vše promyšleno do nejmenších detailů. Dveře toalety v letadle můžete otevřít zvenčí a nepotřebujete k tomu klíč. Uzamykací mechanismus záchodových dveří je obvykle skryt za ikonou No Smoking nebo toaleta. Dělá se to pro případ, že by se někomu na toaletě udělalo špatně, nebo se třeba zavřelo rozpustilé dítě a zasekly se dveře. Všimli jste si někdy antén trčících z křídel letadla?
Přemýšleli jste, proč tam jsou? Ve skutečnosti tyto zdánlivě bezvýznamné antény plní velkou funkci. Slouží letadlu k tomu, aby se za letu zbavilo statické elektřiny. Během letu a tření o vzduch se náboj nevyhnutelně hromadí a aby tato statická elektřina mohla být odvedena zpět do vzduchu, jsou zde potřeba svodiče. Piloti mohou během letu usnout. Přibližně 45% pilotů pracujících ve Spojeném království, v Norsku a Švédsku přiznalo, že při řízení letadla usnuli. Na dlouhých letech je pilotům přidělena doba odpočinku, kdy let přebírá druhý pilot. Pro tyto účely mají letadla dokonce speciálně vybavená lůžka. Ať je to jakoli, piloti účastníci se průzkumu přiznali, že usnuli nedobrovolně, tedy ne během řádného odpočinku. Zní to děsivě, že? Piloti si nesmí nechat narůst dlouhé vousy. Jste překvapeni? Chcete vědět, jaký to má důvod? V případě nouze je všem cestujícím a členům posádky vydána kyslíková maska. Toto ochranné zařízení musí těsně přiléhat k obličeji. Vousy jsou schopny tomu zabránit a ohrozit život pilota. A to je ten důvod. Pilot s plnou vousem může mezi cestujícími vyvolat nedůvěru. Jeho autorita nesmí být podrývána žádným způsobem. V opačném případě se může hodnocení letecké společnosti snížit. Také se pilotům nedoporučuje nechat si dělat piercing. Někteří cestující si přítomnost takového doplňku spojují s hloupostí a infantilismem. Někteří lidé to považují za ukazatel neprofesionality. Někdy vidíme trasy letadel, bílé stopy na obloze, viset ve vzduchu několik hodin, někdy i dnů. Jsou tyto nerozptylující se bílé stopy normální? Když je letadlo na obloze, jeho motor vrhá výfukové plyny do vzduchu. Jejich teplota je zhruba 600 stupňů. Ve výšce 10 km je teplota vzduchu minus 40 až minus 50 stupňů. Podle toho se horký plyn přeměňuje na páru. Vypadá to jako bílý pruh na obloze a nazývá se to kondenzační stopa. Ano, je to zcela přirozené a bezpečné. Už jste někdy slyšeli, že letání v ekonomické třídě je bezpečnější než v business třídě? Vysvětluje to skutečnost, že sedadla business třídy jsou umístěna v přídi a v případě nehody nejčastěji padá hlavní úder na předek letadla. Kromě toho jsou sedadla pro nouzové východy považována za nejbezpečnější. Výzkum ale naznačuje, že nic takového jako bezpečné sedadlo v letadle neexistuje. Přitom ale letadlo je nejbezpečnější způsob dopravy. Proč jsou na leteckých motorech namalovány bílé spirály, slouží dvěma účelům. Za prvé, spirála pomáhá určit, zda je letecký motor zapnutý, a za druhé, spirála je nakreslena, aby odstrašovala ptáky. Když je letadlo na zemi, zvuk jiných leteckých motorů může přehlušit zvuk letadla. V důsledku toho se mohou zaměstnanci letiště, aniž by slyšeli zvuk motoru letadla, přiblížit, což představuje riziko nasátí člověka do lopatek proudového motoru. Při pohledu na spirálu okamžitě víte, že letecký motor funguje. Během letu spirála při rotaci vytváří vizuální blikání, které plaší ptáky. V důsledku toho se zpravidla nepřibližují k letícímu letadlu. Mnozí, kteří letí letadlem poprvé, se bojí. Když vidí díru v okně, spanikaří. Ve skutečnosti se okénko skládá ze tří panelů a otvor je v tom uprostřed. Provádí se to za účelem vyrovnání tlaku v dutinách mezi panely. Pokud není žádný otvor, lze okno jednoduše vymáčknout tlakem v kabině. Změna úrovně tlaku je vážný a potenciálně nebezpečný problém. Když ke změně tlaku kabiny dojde náhle, řekněme v důsledku výbuchu, může to zničit letadlo. Naštěstí k velké většině dekompresí dochází v důsledku lehčích poškození. To dává posádce čas na manévrování. Jakmile tlak v kabině klesne pod určitou hranici, kyslíkové masky automaticky odpadnou. Přesněji řečeno, není to přesně kyslík v obvyklém smyslu, jako třeba v potápěčských lahvích. Kyslíkové nádrže jsou příliš těžké a neskladné, proto je v letadle použit sofistikovanější systém. Panel nad každým sedadlem obsahuje koktejl chemikálií, které při spalování uvolňují kyslík. Přitažením masky k sobě aktivujete chemický proces, který nelze přerušit ani zastavit, dokud vše nevyhoří. Špatná zpráva je, že tyto masky mají dostatek kyslíku pouze na 12 až 15 minut. Naopak dobrou zprávou je, že většinou tato doba stačí, aby pilot sestoupil do bezpečné výšky kolem 1000 metrů. Pokud tedy vypadly kyslíkové masky a letadlo začalo prudce ztrácet výšku, není to proto, že by padalo, ale proto, že posádka dělá to, co má. Být svědkem úderu blesku do dopravního letadla není pro slabé povahy. Děsivé je ale už pomyšlení, že k tomu může dojít.
Je opravdu všechno tak děsivě nebezpečné? Ve skutečnosti není nic neobvyklého, že letadlo zasáhne blesk. Podle statistik odborníků udeří blesk do letadla jedenkrát až dvakrát ročně. Jak ale může dopravní letadlo zůstat v bezpečí po tak náhlém elektrickém šoku? Jeho energie se odhaduje zhruba na 1 miliardu joulů, to znamená ekvivalent čtvrt tuny explodujícího TNT. Plášť, který chrání kabinu a salon osobního letadla, je navržen tak, aby vedl elektřinu, ale nepropouštěl výboj na posádku a cestující. Kromě toho má veškerá elektronika, konstrukční spoje a palivové nádrže další velmi výkonnou ochranu proti vnějším elektrickým výbojům. Takže v moderním světě na moderních dopravních letadlech není úder blesku nic hrozného. Při nástupu do letadla jsem si nějak všiml otevřených bočních oken pilotů. Pamatují si první asociaci – kouření a selfie. Proč piloti opravdu potřebují otvírat okna? Boční otvírací okénka rozhodně nejsou potřebou pro kouření nebo pro velkolepé selfie a dokonce ani pro větrání za letu. Otvírací okno v kokpitu je nouzový východ. Faktem je, že dveře oddělující kokpit od hlavního letadla pro cestující jsou pancéřové a chráněné kombinačním zámkem. V případě nouzového přistání nelze vyloučit jejich zablokování. Sice v tomto případě je za sedadlem pilota sekera, ale může se stát, že na otevření dveří není čas a pak je snaží otevřít boční okno a dostat se jim ven. Také v případě únosu letadla teroristy budou moci piloti v krajním případě opustit letadlo a obejít prostor pro cestující. V případě únosu mohou také zpravodajští důstojníci vstoupit oknem a dostat se přes kokpit do prostoru pro cestující, aby zneškodnili útočníky. Naštěstí se v praxi okna ke svému zamýšlenému účelu používají opravdu jen velmi zřídka. A to je pro dnešek vše. Dejte like, pokud jste se dozvěděli něco nového. Napište do komentářů, jestli si myslíte, že letání v letadlech je bezpečné. Brzy opět na viděnou.